Ledové a sněhové království v Rožnově pod Radhoštěm jede naplno. Tradiční výstava uměleckých děl, která patří k Valašsku už 18 let, je od začátku roku k vidění v areálu kempu u Aeroplánu. Otevřeno bude minimálně do konce ledna. V tuto chvíli tady máme 12 soch, 10 ledových a 2 sněhové. Jsou to autoři z České republiky a z Polska. Z Polska nám přijela ekipa, která byla složena ze samých akademických sochařů. Vystaveno tady bude i 6 ledových soch, které vytvoří děti z místních základních škol. Cílem akce je ukázat veřejnosti, jaká témata a díla jdou zpracovat pomocí sněhu a ledu. Jsou to umělecky zpracované sochy. Zatímco jinde, třeba ve Špindlu, dělali sochy, které všechny měly obličej, aby to bylo pro diváka čitelné. Takže my jsme opravdu umělci. Návštěvníci mají jako každoročně možnost vyfotit se na ledovém trůnu ve společnosti královny. A pořadatelé letos přišli i s novinkami. Právě před chvílí jsme pověsili do prostoru naši ledovou želvu a osobně si myslím, že je to světový unikát, že nikde ve světě není takhle zavěšená ledová socha v prostoru. Nově se návštěvníkům nabízí i doprovodná výstava fotografií z minulých ročníků nebo výstava věnovaná vodě. Rožnov, to je taková i srdeční záležitost, tady zbývám často, no a teď vlastně, co jsou teď ty sochy, tak v každém případě jo, to člověk musí vidět. Původně jsme měli na ty ledové sochy na pustevny, jakož bylo plno, tak jsme se stavili sem. Téměř 20 ledových a sněhových soch je vystavena v nadkryté chlazené hale, takže vydrží i nepřízeň počasí. Otevřeno je tady denně od 10 do 4 odpoledne.